loňském roce jsme hráli v Božanově, v mé rodné vesnici, kde přišlo rekordních asi 450 lidí, což jsem měl velikou radost z toho. A letos musím říct, že padla volba na Wernerovice. Tento kostel je pro mě taky srdcovou záležitostí, protože před 19 lety jsem s místním farářem, kaplanem, tady zakládal hudební letní koncerty. Takže tento koncert má k tomu veliký vztah. Byl trošku delší ten koncert, ale já myslím, že to nikomu nevadilo. Repertoárově to bylo zajímavé, si myslím, že ta tečka, úplně soudobá hudba, vlastně světová premiéra, byla hezkým koncem.